Vážení přátelé, asi takhle. Tohle může vypadat zoufale, ale co mám dělat? Kdo to řekl, že nemůžu být student, když už mi bylo 26? Člověk to má těžký, když na sobě chce makat. Naštěstí, my Hubertové si nenecháme jen tak něco diktovat. Já vám nebudu nic nalávat, prostě bych to chtěl ještě jednou zažít. Mejdany na koleji, adrenalin při zkouškách, intelektuální debaty v kavárnách, no prostě všechny ty výhody parádního studentského života. Tak jsem si založil vlastní univerzitu a sehnal jsem si vážně ty nejlepší profáky. Ježiši, Šrámek. No, ten by mi rovnou naložil 50 kliků. Takže, Krišpín, Šrámek. Hele, zelený mozek jak poleno. Nad to má vystudovanou FTVS Adamu. Vojevůdce, ten dokáže strhnout. Nazdar! Tady je absolutní genius Jan Chystý. Z encyklopedie Kdo je kdo se nechal vyškrtnout, protože nedokázal snést pomyšlení, že na stránku s jeho jménem budou šát tisíce lidí. Má totiž maličko všechny bacily, viry, chemické reakce. Je tu trochu problém, že se úplně nesnese s doktorkou Koláčkovou. Ta u mě přednáší filozofii a historii a teologii. Myslí si, že si Chystý zahrává, když věří spíš Newtonovi než Bohu. Ale jinak je parádní a taky je kus. Profesor Bodrota si půjde na poslední chvíli. Na ekonomii je machr, ale trochu má potíže s časem. Strašně rád totiž ovlivňuje světovou ekonomiku, takže pořád sedí u kompu a počítá, jak propad ceny kakaových bobů ovlivní růst úroků hypoték v USA. Hele, tamhle jde. Není to švihák. Dobrý den, pane profesore. Asi byste čekali, že tu budu taky něco vyučovat. Ale to je teda omyl. Jak už jsem řekl, já si chci prostě užít studentský život. Chtěl bych samozřejmě i ten tarif, ale to je teď vedlejší. Já taky trochu doufám, že se mi povede někoho zbalit, ale hlavně se teda chci vzdělávat, že jo? Takže pojďte se mnou na nějakou přednášku.